Vážené soudružky a soudruzi, vážení přátelé, vážení hosté. Chtěl bych vás přivítat na našním jednání klubu mezinárodní politiky. Zvlášť bych chtěl mezi námi přivítat velvyslance státu Palestina, doktora Mohameda Salahu. Vy sami víte, a avizovali jsme to dopředu v inzerci, že mezi nás přijde a máme tedy jedinečnou příležitost se s ním podělit a on s námi o nejnovější poznatky v teritoriu, které je neustále výbušné a je o čem hovořit. Máme příležitost se ho zeptat, podiskutovat o jeho úvodním slově. Pane velvyslanče, máte slovo. Dovolte mi, abych poděkoval mezinárodnímu oddělení KSJM za pozvání, abych přednesl tuto přednášku. Abych s váma hovořil o takzvaném konfliktu na Blízkém východě a o zejména o palestinské otázce. ويسرني بشكل خاص أن أطرح وجهة النظر الفلسطينية نظراً لأن الإعلام التشيكي إعلام منحاز وغير واقعي في طرح هذه القضية. Je to pro mě dobrá příležitost, abych vám vás objektivně informoval o posledním vývoji palestinské otázky, protože tolik možností ve sdělovacích prostředcích, které jsou jednostranné a zaujaté, právě není tolik možností. A vzhledem k tomu, že sdělovací prostředky věnují zejména aktuálním událostem, tak dovolte mi, abych to využil, abych vám přednesl takový historický přehled o této otázce. Protože po rezoluci OSN o rozdělení Palestiny, tato rezoluce úplně změnila situace a skutečnosti na Blízkém východě. OSN přijala rezoluci o rozdělení Palestiny v roce 1947. Tato rezoluce dala Izraelcům 52% území. Palestinci měli dostat 46% území a 2% zbyly pro město Jeruzalém. A pak po této rozdělení propukla první arabsko-izraelská válka. A následovaly další války mezi Araby a Izraelci. V roce 56, 67, 73 a 2006. Po vzniku státu Izrael arabští vůdci ztratili důvěru arabských mas. فتم اغتيال رئيس وزراء مصر ولبنان وملك الأردن. تهدي سستالي أدالوستي بيلي زبرشتني بشتسدي بلاد في إجيبتيا في لبنان وملك الأردن.
A také jordánský král byl zavražděn. Také v Sýrii a v Egyptě se uskutečnily dva vojenské převraty a byli svrženi jak prezident Sýrie, tak i egyptský král. هي ما طبع مستقبل تاريخ الشرق الأوسط في القرن الماضي حتى يومنا هذا. Právě tato válka v roce 48 ovlivnila podstatně události i budoucnost regionu Blízkého východu. وأحب أن أقول أن قرار التقسيم قد مر ب 33 صوتا في الجمعيه العامه. Chtěl bych říct, že rezoluce o rozdělení Palestiny prošla hlasy 33 zemí na valném shromáždění OSN. وامتناع 13 a 13 států zdrželo hlasování. وكان 11 بلدا ضد هذا القرار. A 11 států hlasovalo proti rezoluci o rozdělení. وأن بريطانيا التي ساهمت في وضع هذا التقرير قد امتنعت عن التصويت. I Británie, která také se zúčastnila zpracování návrhu na rozdělení, také Británie se zdržela hlasování. بعد قيام دولة إسرائيل تقدمت بطلب لعضوية الجمعية العامة للأمم المتحدة. Po vzniku Izrael podal žádost o přijetí do OSN. لكن طلبها رفض مرتين. Ale izraelská žádost byla zamítnuta dvakrát. وقبل في المرة الثالثة بشرط الاعتراف بالدولة الفلسطينية وحق العودة للفلسطينيين. A na potřetí byla přijata žádost Izraeli o vstupu do OSN za dvě podmínky, za dvou podmínek, aby Izrael uznal také existenci palestinského státu a aby Izrael umožnil palestinským uprchlíkům návrat do svých domovů. ولكن لم يطبق اي شيء من هذه الشروط. Ale Izrael nesplnil tyto podmínky. وشنت حرب عام 67. A Izrael rozpoutal válku v roce 1967. واحتلت في الوقت الحاضر 78% من مساحة فلسطين. A okupoval 78 procent území Palestiny. وقد وافقنا نحن بسبب الضغط الدولي والعربي على قبول دولة فلسطينية في حدود 4 حزيران 67. A my na přání a pod nátlakem mezinárodního společenství my jsme přistoupili na historický ústupek, že jsme souhlasili s vytvořením palestinského státu pouze na 22 % historického území Palestiny. Ano, my jsme přistoupili na vytvoření palestinského státu na 22 % přestože rezoluce o rozdělení Palestiny nám dávala 46 % وقد عقد اول مؤتمر لحل مشكله الشرق الاوسط في مدريد اثر حرب الخليج الاولى. Po první válce v zálivu se konala mírová konference v Madridu v roce 91. وتم الاتفاق على ان يدعم المجتمع الدولي بحضور الاتحاد السوفيتي سابقا والولايات المتحده الامريكيه على ان تنسحب اسرائيل من الاراضي المحتله. A tehdy na této konferenci v Madridu byla domluva a shoda mezinárodního společenství, především bývalý Sovětský svaz i Spojené státy americké, aby mezinárodní společenství podporovalo stažení Izraele z okupovaných území, které byly ta území, která byla okupována v roce 67. Dneska federální Rusko, ale tehdy
لم يتم لم ينفذ أي شيء، فتم الاتفاق على اتفاق ما يسمى باتفاق أوسلو برعاية الرئيس كلينتون. Ale nic z toho nebylo splněno a potom následovali jednání a byly podepsány dohody v norském Oslu pod patronací Spojených států. Tam to byla Oslu 13. septembra 1993. Dohody v Oslu byly podepsány 13. září 1993. على أن تكون مرحلة انتقالية من خمس سنوات تنسحب بعدها إسرائيل من 95% من الأراضي الفلسطينية. Tato dohoda stanovila přechodné období na 5 let a v mezitím Izrael stáhne z okupovaných území v květnu 99 by mělo být dokončeno izraelské stažení. قام اليمين الإسرائيلي الحاكم الآن باغتيال رابين عام 95. Ale izraelská pravice, která vládne dneska v Izraeli, zavraždila izraelského premiéra Isáka Rabína. وجاء اليمين متطرف للحكم. A dostala se k moci v Izraeli extremistická pravice. التي لا تزال حتى الآن تزداد يمينا متطرفا. A neustále tato extremistická pravice vládne v Izraeli a je čím dále je více extremistější. Když byla podepsána dohoda z Osla, byla podepsána ve Washingtonu, tehdy izraelský premiér Isaac Rabin prohlásil, قال أيها الفلسطينيون قتلتم من الآلاف وقتلتم من الآلاف والآن وداعا للسلاح. إسحاق رابين říkal, Palestinci, vy jste zabili z nás tisíce a my jsme zabili z vás tisíce, ale teďko už můžeme říct, můžeme se rozloučit se zbraněmi. وكان رابين يتمتع بسلطة قوية في إسرائيل نظرا لتاريخه العسكري والسياسي. Izraelský premiér Isaac Rabin měl velký vliv, jeho pozice byla moc silná v Izraeli vzhledem k jeho vojenské historii. وبعد ذلك تقدمت الرباعية بمشاريع مختلفة وأهمها خارطة الطريق. A potom bylo vytvořené takzvané mezinárodní kvarteto, který předložilo plán takzvané cestovní mapy. خارطة الطريق التي الرباعية تضم روسيا الاتحادية الولايات المتحدة والاتحاد الأوروبي وأمريكا. Toto kvarteto zahrnuje federální Rusko, Spojené státy americké, Evropská unie a OSN. ولكن هذه الخريطة التي تتألف من صفحتين وضعت عليها إسرائيل تحفظات من 12 صفحة. Tato cestovní mapa byla, to byl plán ze dvou stran, ale Izrael předložil výhrady vůči tomuto plánu, výhrady na 12 stránek. وقال لنا سولانا عندما سلمنا هذه الخريطة هذه الخريطة للتنفيذ وليس للنقاش. سولانا تهدي když nám předložil tento plán cestovní mapy, řekl, že to je plán pro uplatnění, pro splnění a ne pro diskuzi. وأهم ما في هذه الخريطة هي قضيتين الحدود والأمن ووقف الاستيطان. Hlavní body tohoto plánu byly hranice a bezpečnost a zastavení židovské kolonizace palestinských území. وقد فرضنا الأمن في الأراضي الفلسطينية إلى درجة عالية. Z palestinské strany byla nastolena bezpečnost velmi přesně a ve vysoké míře. وتعترف إسرائيل بأن السنوات الماضية هي أفضل سنوات للأمن في تاريخ إسرائيل. I samotný Izrael přiznává, že poslední léta byly nejlepší pro Izrael z hlediska zajištění bezpečnosti.
ولكن إسرائيل مقابل ذلك استغلت الأمن لتوسيع الاستيطان. على إسرائيل زنأجيل правильно, že jsme nastolili bezpečnost, zneužil to, aby rozšířil kolonizaci palestinských území. في الوقت الحاضر يقوم الأمن الفلسطيني ليس بحماية الفلسطينيين فقط بل بحماية الإسرائيليين. A izraelské, palestinské bezpečnostní síly v dnešní době hrají takovou roli, že nejenom chrání Palestince, ale i chrání i Izraelce. Ale tato situace nemůže nadále pokračovat v budoucnu. وقف الاستيطان وإقامة الدولة وليس حماية الاستيطان وأمن إسرائيل. Protože naším cílem je ukončení okupace a vytvoření nezávislého palestinského státu a ne chránit izraelské kolonizátory. على سبيل المثال نحن لدينا 46,000 عضو في سلطة الأمن الفلسطينية. Například počet palestinských bezpečnostních služek v nich působí 46 tisíc mužů. مقابل 22,000 في التعليم. Oproti 22 tisíc pracují v oblasti školství. و 12,000 في مجال الصحة. A 12 tisíc v oblasti zdravotnictví. Tak tato bezpečnostní úloha finančně moc přetíží palestinský rozpočet palestinské vlády. A počet izraelských kolonizátorů na okupovaných palestinských územích vzrost na 400 tisíc osadníků. A ty jsou ozbrojení a útočí na palestinské rolníky a zemědělce. Zabijí zemědělce a rolníky a kradou jim půdu. وقد أدانت الأمم المتحدة والاتحاد الأوروبي تصرفات المستوطنين مرارا. Evropská unie i OSN několikrát odsoudili tyto praktiky těchto osadníků. وقد قال نتنياهو أن هذا هو إرهاب يهودي. I Netanyahu, izraelský premiér, dokonce řekl, že to je židovské židovský terorismus. الأوضاع في الأراضي المحتلة عندما يقال في أوروبا الديمقراطية الإسرائيلية. في أوروبا سمعوا أو إسرائيلية ديمقراطية. أحب أن أوضح بأن في الضفة في الأراضي المحتلة يوجد نوعين من الطرق. A chtěl bych vám říct, že na palestinských okupovaných územích jsou dvě kategorie silnic. طريق للمستوطنين وطريق للفلسطينيين. Jedna síť silnic, které můžou používat jenom osadníci a silnice, které můžou používat jenom Palestinci. هنالك ثلاث أنواع من المواصلات العامة. A tam jsou tři druhy veřejné dopravy. Bazáty للفلسطينيين. Tam jsou autobusy jenom pro Palestince. واحد للمستوطنين. A autobusy pro osadníky a také autobusy pro charidim, ty jsou ty ortodoxní židé. A v těchto autobusech ženy sedí vzadu a muži sedí vepředu. To je příklad izraelské demokracie. ونظرا لاننا طبقنا الامن ولم توقف اسرائيل الاستيطان وزلم كتمو جسمه nastolili bezpečnost ale Izrael nezastavil osídlování našich území. لذلك اوقفنا المفاوضات مع الاسرائيليين. Proto jsme zastavili jednání s Izraelci. الوضع الفلسطيني السياسي يمر في مأزق. Palestinská politická situace teď se dostala do slepé uličky.
لأن هنالك قسمين، قسم يريد المقاومة. Jsou rozděleni. Jedna část chce rezistenci, odpor, ale žádnou rezistenci nedělá. A druhá část chce jednání, ale také nejedná. Proto jsme se obrátili na OSN, abychom získali uznání mezinárodního společenství. Více než dvě třetiny států světa hlasovali pro uznání palestinského státu. Ano, většina mezinárodního společenství uznala palestinský stát v hranicích z roku 1967, včetně Jeruzaléma. Devět států hlasovalo proti. Jak víte, Amerika, Kanada, Mikronésie, Palau, Nauru i Česká republika. Ano, ve skutečnosti Česká republika oficiálně nás uznává. Protože působím tady jako velvyslanec, to znamená, že to je oficiální uznání. My považujeme české hlasování, že české hlasování nebylo proti palestinským zájmům. Ale spíš to byla podpora panu Netanyahu a Libermanovi, které jsou extremisté a nepřejí si mír. My dodržujeme jednání My jsme pro řešení na základě vytvoření dvou států, dvou nezávislých států, které budou žít vedle sebe v míru a v bezpečnosti. Tu zeď, která je dlouhá 700 kilometrů, kterou Izrael stavěl na palestinských územích, tato zeď nemůže chránit Izrael. Oni chtějí také stavět zeď na hranicích se Sinaj v délce 40 kilometrů. Izrael je izolován je na mezinárodní úrovni. Ale Izrael také chce se izolovat sám sebe geograficky. Ale my chceme, aby Izrael byl jeden ze států na Blízkém východě. Aby Izrael se nestavěl nad mezinárodní zákony a že politická a vojenská a diplomatická ochrana Izraeli to jako nechrání Izrael. A že politická a vojenská a diplomatická ochrana Izraeli to jako nechrání Izrael. A že politická a vojenská a diplomatická ochrana Izraeli Ti, kteří podporují Izrael ve své extremistické politice, ti ohrožují Izrael a tlačí Izrael do situace existenčního ohrožení. Američtí představitelé i další představitelé, když odchází ze svých funkcí, vždycky začnou
bránit podporovat palestinská práva. وكذلك العديد من السياسيين الإسرائيليين. I také mnozí izraelští politici dělají to též. رئيس الشباك وهي المخابرات من داخل إسرائيل. Bývalý šéf šabaku, to je ta složka vnitřní bezpečnosti v Izraeli, říkal, أن استخدام القوة والعنف. Říkal, že použití síly a násilí a podvody nemůže přinést mír mezi námi a Palestinci. Také stejně mluvil Meir Dagan, bývalý šéf Mossadu. Řekl, že existuje arabská mírová iniciativa. Ale dovolte mi, abych vám vysvětlil, o co jde. Tato arabská mírová iniciativa byla schválena na arabském summitu v Bejrutu v roce 2002. Na základě této mírové iniciativy všechny arabské státy jsou připraveny normalizovat vztahy s Izraelem. V případě izraelského stažení ze všech arabských okupovaných území. A Meir Dagan říká, musíme se vrátit k této původně saudské iniciativě. Ne kvůli tomu, že by Palestinci by byli jako naše priorita, ale říká, že protože nemáme jinou cestu. A řekl, že já především se dívám na budoucnost Izraela a i na budoucnost jeho existence. وكذلك قال رئيس الأركان الإسرائيلي السابق جابي أشكنازي. Také bývalý šéf izraelské armády Gabi Ashkenazi. قال إن على إسرائيل أن تعترف بحدود قوتها. Řekl, že Izrael musí přiznat, že ta jeho síla má hranice. نحن نقول أن على هذه الأرض my říkáme, že na tomto území je místo pro všechny. A že můžeme žít všichni spolu v míru a v rámci mezinárodně uznávaných hranic. Budeme jednat, ale bude zajištěna rovnoprávnost. أن الخرافات القديمة أن هنالك شعب الله المختار هذه قد وضع عليها الزمن. Mýty jako že existuje Bohem vyvolený národ a to už je passé. لأن بعد ظهور المسيح قال الفاتيكان بعد ظهور المسيح جميع الناس سواسية. I papež říkal, že po příchodu Ježíše Krista lidé, všichni lidé jsou stejně rovní. My jsme připraveni jednat s Izraeli na základě vzájemného respektu a rovnoprávnosti. Když byla okupovaná Palestina v roce 1948, počet Palestinců byl asi milion. A na tomto území tehdy žilo na 600 tisíc židovských emigrantů. A ti vytvořili několik
ozbrojených band. صنفتها الحكومة البريطانية في ذلك الوقت بأنها عصابات إرهابية. Tehdy britská vláda, která měla mandát nad Palestinou, klasifikovala tyto organizace za teroristické. وأصبح أحد المطلوبين مناحيم بيغن رئيس الوزراء بعد ذلك. A jeden z hledaných osob, byl Menachem Begin, který se stal potom izraelským premiérem. وكان مطلوب من الحكومة البريطانية. A tehdy byl hledaná osoba pro britskou vládu. الآن على هذه الأرض بين النهر الأردن والبحر المتوسط. V dnešní době na tomto území mezi řekou Jordán a Středozemním mořem tam žije 7 milionů Židů a 6 milionů Palestinců. Je tam místo pro všechny. Ani žádná strana nemůže odstranit tu druhou. وأن غفرسة القوة التي تتفتت عليها إسرائيل. تا إسرائيلسكا تفردوشينوست نادجازينوست. لا يمكن أن تجلب لها السلام. نبو تو نموجي بشينست مير إسرائيلسون. يقول كيسنجر في كتابه عن العالم الجديد. كيسنجر زيكا بس في كنيزة أو نوفيم سويتيه. أن أي اتفاقية للسلام يجب أن تحترم كافة الأمم وتكفي كافة الشعوب. Říká, že jakákoliv mírová dohoda musí respektovat práva všech národů. ونحن نعتقد أن اتفاقية سلام مرضية للطرفين. A my myslíme a věříme, že mírová dohoda, která bude přijatelná pro obě strany, taková dohoda může přinést mír. Některé sdělovací prostředky používají termín spravedlivé řešení. Ale my říkáme, že na zemi neexistuje spravedlnost. Možná ta spravedlnost bude v nebi, nebo nebude vůbec. A děkuji vám za vaši... Tento problém trvá už celé století. Tak je těžko to takhle všechno vysvětlit a objasnit během jedné hodiny. A proto nechám prostor pro vaše otázky, dotazy. Jsem připraven odpovědět na vaše otázky, prosím. Děkuji. Takže máme prostor pro otázky, prosím. Mě to tam zapomíte. Tak, vážené excelenci, pane velvyslanci, co my víme, ten arabsko-izraelský konflikt už je víc než 65 let. Jo. Arabsko-izraelský konflikt už trvá víc než 65 let. Izrael dělala dvě největší války v roce 67, v roce 73. Po obě dvě válce byly rezoluce OSN 224 v roce 67 a po válce v 73. bylo 338, které už je to víc než 30 let, který říká, že Izrael je povinna, aby opustila arabské území, které byly opakovány v 67. Vraceny všechny Palestinci, kteří jsou rozděleni v různých arabských státech, a vytvořit palestinský stát a jejich hlavní město Jeruzalém. Je to už 30 let takové rezoluce OSN
A je to vidět, že Izrael jí to nezajímá. A je to jedno. Ani nedodrží žádný zákony přes OSN. Tak co rozhodne OSN platy pro jiné státy, pro jiné národy? OSN dělá pěkný policajty, ale na Izrael má, jak se říká, carte blanche, že může dělat, co chce. V roce 1991 vy jste podepsali v Oslo nějakou smlouvu. A z té Osly, jak jste uvedl, že měla vrátit Izrael 95% palestinské území během 5 let. To taky nevrátila. Ze všech ten projekt nebo všechny podmínky Oslova smlouva Izrael nedodržela ani jedno. Naopak z toho měla jenom výhody a Palestinci měli nevýhody, že už má klid, že nemusí starat o Gazi a o západní břehu Jordánu a že musí Palestinci sami o to starat. A Izrael kouká jenom na jejich nebezpečnosti. Co týká, že pravice a lavice, my jsme žili za ty poslední 30 let vlády, které zastupují pravice strany. A jsou vlády, které tomu nazývají levice, ale nakonec výsledek byl stejný pro Palestinci. Z toho nezískali vůbec nic. Tak první otázku, která to bývá. Jak vy vidíte z toho Oslo jako, že existuje ještě něco, když Palestinci teďka a jejich prezident ani nemůže lítat, ani nemůže jít někam mimo hranice, pokud nevezme souhlas izraelskou vládu a izraelské bezpečnosti. Ani vy jako velvyslanci, když jedete tam, tak musíte vzít jejich souhlas. Jestli to je ta stát, která na to čeká Palestinci, já myslím, že ne. A jak vidíte přestavu tu Oslo, dokdy to bude? To je první otázka. Druhá otázka. Poslední půl roku, jak Hamas odcházela z té Sýrie a už na ní působil vliv Kataru a Saudské Arábie. A už nehájí palestinské zájmy, hájí zájmy jejich existence jako strana bratrský muslimové. Drží se s bratrským muslimové v Egyptě, v Tunisu, v Libii, v Jemenu a už zapomněla na ten konflikt, izraelsko-arabský konflikt. Jak vidíte tu spolupráce s Hamasem do budoucna? Děkuji. Tak necháme odpovědět a pak budeme pokračovat další otázky. Tak poslechneme další otázky, prosím. Já bych měl otázku, když teď byly v Izraeli volby a staronovej premiér Netanyahu sestavil tu vládu, kde sice nejsou ti náboženští ortodoxní politici, ale jak koukáte, myslíte, že se něco změní, nebo že to bude všechno při starém, že Izrael bude okupovat a nic se jednat nebude? Ano, nejdřív odpovím na otázku, která se týká dohody z Oslo. Ano, Izrael nedodržuje tuto dohodu. Izrael odmítl uplatnit všechny rezoluce Rady bezpečnosti OSN a ty jsou
jako platné rezoluce a nedodržené. Včetně těchto rezolucí, pro které hlasovaly Spojené státy americké. Například rezoluce 476 o Jeruzalém a další rezoluce Izrael neuplatnil žádnou z těchto rezolucí. Ano, byste mluvil o tom, že ten konflikt trvá 65 let. Ano, nám byla tato otázka předložena víckrát na různých místech. Včetně bývalého českého prezidenta se mě ptal. Ano, já jsem říkal, 60 let ve věku člověka, to je dlouhá doba. Ale z hlediska historie je to krátká doba. Jak jsem říkal, my se trváme na tomto území. Nás je 6 milionů na palestinských územích. Ano, ve skutečnosti Izrael praktikuje veškeré rasistické metody proti Palestincům. Ano, říkáme, Izrael je demokratický stát, ale jenom pro Židy. Ale dělá rozdíly mezi s ostatními občany. Spojené státy americké zajišťují izraelskou vojenskou převahu nad všemi sousedními státy v regionu. Spojené státy americké vědí, že Izrael má 200 jaderných hlavic. Naše politika je jasná. My usilujeme o Blízký východ bez jaderných zbraní. Měla se konat v poslední době mezinárodní konference ve Finsku a měli se zúčastnit této konference jak Spojené státy americké, tak i Izrael. Ale Spojené státy právě přikazily to a nekonala se tato konference. Ano, my říkáme, že Spojené státy americké a Izrael, který plánuje útok na Irán jenom z důvodu domnění, že Irán plánuje výrobu jaderných zbraní. Ale na druhé straně, že Izrael má skutečně 200 hlavic, jaderných hlavic a nikdo neprotestuje proti tomu. To je ten pokrytectví a politika dvojího metru v politice. Pokud jde o novou izraelskou vládu, která byla teď vytvořena po dlouhým čase. Ano, v Izraeli se objevily nové síly. Ovšem více pravicovější než
ty předešlé, například strana Židovský domov, předseda této strany je Naftali Bennett, ten pracoval dříve v kanceláři Netanyahu a opustil Netanyahu kvůli nějakým problémům, které měl s manželkou Netanyahu, Sarou. A on založil tuto politickou stranu, že židovský domov. A on je proti žádnému stažení ani opít z okupovaných palestinských území. A on vstoupil do nové vládní koalice s tou podmínkou, že opustí vládu v případě, že Izrael stáhne o jakýkoliv okupované palestinské území. Druhá politická strana, nová na izraelské scéně, to je strana Existuje budoucnost. Předseda této strany je pan Lapid, Yair Lapid. On je bývalý televizní moderátor a má velkou popularitu díky jeho práci v televizi, ale on nemá žádné zkušenosti v oblasti zahraniční politiky. Tyto dvě strany a vedle strany Likud, ty tři strany tvoří základ nové izraelské vlády. A Tzipi Livni má čtyři poslance jenom a také vstoupila do vlády. A že bude jednat, bude mít jako úkol jednání s Palestinci. A také bude zastávat ministerstvo spravedlnosti. Nový minister obrany v této vládě, to je židovský osadník. Moshe Yaalon, a on právě chce, aby ta kolonizace palestinských území pokračovala i nadále. Tato nová izraelská vláda byla vytvořena dva dny před návštěvou amerického prezidenta Baracka Obamy. A mnozí ministři už jako avizovali své programy. A měli tato extremistická prohlášení, aby předem vytvářeli překážky před cestou Baracka Obama. Ano, to je právě, aby pan Barack Obama věděl předem, co ho čeká a s jakou izraelskou vládou bude jednat. My neočekáváme nic, že se stane něco nového během návštěvy Obamy. Když Obama se snažil být jako bližší palestinskému stanovisku, americké sdělovací prostředky zaútočily na ně i sionistické kruhy taky.
začali klást otázky, jestli je vůbec americký občan. A co to je za divný jméno Barack Hussein Obama? A že je potřeba vyšetřovat a zjistit skutečné místo jeho narození. Oni jsou připraveni dělat všechno. Dělat všechno, aby mu vytvářili překážky na Blízkém východě. A všichni víte, jaké problémy byly právě a překážky vytvořeny před jmenováním nového ministra obrany v Spojených státech, Chuck Hagel. Byli proti němu, protože dříve jako prohlásil některé kritické výroky vůči Izraeli. Jednou nehlasoval pro Izrael v kongresu. Tehdy řekl, já jsem americký senátor a ne izraelský senátor. Tak jeho jmenování trvalo 2 měsíce nebo déle. I akademici na univerzitách Harvard a Chicago pracovali studium velmi cenné ano, pod názvem, jaké je vliv izraelského lobby v americké zahraniční politice. A to mělo velký vliv ve Spojených státech. Ještě jedna otázka, jaký je spolupráce, budoucnost spolupráce s Hamasem, když Hamas rozhodla odejít z palestinské problémy a jí zajímat jedka, jaký je rozšíření arabského muslimovi na Středním východě, protože ona je křídlo s tím bratrským muslimovi. A jak vidí palestinci spolupráce s ní, když změnila jejich politika a jejich vládnici? Já bych to ještě doplnil o jednu otázku, jestli by pan velvyslanec mohl říct, jaká je současná především humanitární situace v Gaze. Ano, ty otázce o Hamasu. Ovšem, Hamas je součástí, velmi významné, tvoří velmi významnou součástí palestinského lidu. Palestinský lid vede organizace pro osvobození Palestiny. To je takzvaná široká fronta v OOP působí několik organizací. Tam jsou komunisté, levicové, další levicové, islamisté. My víme, že Hamas to je něco nového na scéně palestinského odboje. A víme, že tehdy, když byl založen Hamas jako izraelské úřady, přihmouřili oči, jako, že
umožnili založení Hamasu. Protože Izrael chtěl vytvořit konkurenta pro organizaci pro osvobození Palestiny. To bylo poté, co byla organizace pro osvobození Palestiny uznána jako jediná zákonná představitelka palestinského lidu. Oni se snažili vytvořit konkurenta pro OOP ale tento konkurent se obrátil proti ním, proti Izraelcům, stejně, jak se to stalo v případě jiných organizací. To není nic nového. Američané vytvořili Taliban a pak Taliban se obrátil proti ním. Jenom tři státy ve světě uznali tehdy vládu Talibánu. Amerika, Saudská Arábie a Spojené státy americké. Tak on, ten Taliban se obrátil potom proti ním a to je stejně, to se stalo i s Hamasem. O situaci v Gaze, o humanitární situaci v Gaze. Jak víte, Gaza byla okupována v roce 67. Situace v Gaze byla špatná ještě před izraelskou okupací. Po okupaci situace v Gaze více se zhoršila. Především z důvodu ty velké koncentrované populace na malém území v Gaze. Pásmo Gaze má 365 čtverečních kilometrů. V Gaze žije na 1,5 milionu lidí. Polovina území se používá pro zemědělství. Dříve také byli Gazané hlášení, že jsou byli dobrý rybáři. Také Izrael neumožňuje rybářům v Gaze práci. On jim umožní jenom vstup k moři ve vzdálenosti 3 kilometrů. Tato velká koncentrovaná populace i k tomu ještě blokáda, to působí právě zhoršení situace, humanitární situaci v Gaze. Ta i hospodářská situace je velmi špatná. Izrael stáhnul z Gazy a Izrael oznámil mezinárodnímu společenství, že odešel, že stáhnul z Gazy, ale Izrael uvalil blokádu, obložení Gazy ve vzduchu, moři i po souši. A moc se zhoršila životní úroveň a to vedlo lidi v Gaze, aby podkopávali tunely. Vykupávali tunely. Počet těchto tunelů mezi Gazou a Egyptem dosáhl až 1200 tunelů. A tam v těchto tunelech se pašuje levné konzumní zboží z Egypta.
A ve skutečnosti bývalá egyptská vláda jako proti tomu by nedělala. Ale současná egyptská vláda začala ničit tyto tunely a zaplavit je vodou. Ničí a zavírá tyto tunely. Jako v naději, že otevřou hranice oficiálně mezi Gazou a Egyptem. A tato opatření má něco společného se zhoršením situace v Sinaji. Protože tato oblast je zanedbána už delší dobou. A tam jsou rozšířeny zbraně. Jsou rozšířeny zbraně i pašování zbraní a různého zboží. Včetně pašování osob, kteří chtějí emigrovat, přesouvat do Izraele. A právě z tohoto důvodu ta situace, momentální situace v Gaze je špatná a nadále se zhoršuje. Vláda Hamasu, oni měli naději, že ta vláda muslimského bratrstva v Egyptě, že jim pomůže pásmo Gazy. Ale jak se ukázalo, že i situace v samotném Egyptě se zhoršuje. A ukázalo se, že muslimské bratrstvo není schopné ani řídit Egypt na to, aby pomohlo pásmu Gazy. Ano, skutečně to muslimské bratrstvo vždycky bylo v opozici a oni nemají žádné zkušenosti, jak řídit stát. Já mám dotaz. Víme, co se děje v Sýrii. Jak to dopadne v současné době, lze těžko odhadnout. V případě, že padne prezident Assad, jak to ovlivní situaci v Palestině? Protože je to namířeno proti Palestině. Události, které se staly a stále běží v Sýrii, v Sýrii situace se zhoršila, nikdo neočekával, že situace se dostane tak daleko. My nejsme účastníci toho, co se děje v Sýrii. Palestinští uprchlíci, kteří žili v Sýrii, měli nejlepší životní podmínky ze všech arabských zemí. Měli nejlepší podmínky. Ano, oni byli v dobré situace, že s nima jako bylo zacházeno jako s ostatními syrskými občany. Mohli mít práci, být zaměstnanci i ve vládních institucích, i zacházení bylo slušné, všechno. Jenom nemohli volit ve volbách a kandidovat ve volbách. Ovšem,
Nikdo nemůže hodnotit situaci v Sýrii, jak je se. To začalo ve městě Daran. Ale syrská vláda tehdy nepostupovala moudře. Přesně řečeno, ta syrská bezpečnost nepostupovala správně. A pak 4 měsíce byly mírové demonstrace v Sýrii. Ovšem, situace v Sýrii zajímá všechny sousední státy. A ty státy také nejsou jako spokojení se situací v Sýrii. Oni považují, že to je linie Teherán, Bagdád, Sýrie, Libanon. Oni říkají, že tato linie má konkrétní politiku. A tato politika se nelíbí těm bohatým arabským státům. A oni chtějí rozbít tuto linii. Protože oni si myslí, že když rozbíjí tuto linii, tak odstraní iránský vliv v regionu. A ve skutečnosti tak to je. Protože podpora je poskytována Hezbollahu. Tato podpora to vede přes Irán a Sýrii. A že oni chtějí izolovat Hezbollah od Iránu a od Iráku. Na jižním Libanonu, na hranicích s Izraelem, v jižním Libanonu se nachází 15 000 vojáků, ty jsou modré přilby, jednotky OSN. Oni tím to chtějí právě ochromit tu vojenskou sílu Hezbollahu. Ovšem, některé státy v zálivu hlásí nějaký hesla, která ne stotožňují přesně se svými politickými záměry. Oni hlásí takový vznešená hesla, ale ve skutečnosti mají jiné cíle. Co se děje v Sýrii, to je velmi bolestivé. Sýrie, to je jedna z hlavních států v regionu. Sýrie denně je zničena. My jsme pro zastavení palby, my jsme pro jednání mezi všemi stranami. Radost z toho, co se děje v Sýrii, mají jenom nepřátelé Sýrie. Tato válka ničí tuto zemi. To není v prospěch Sýrie. To je velmi komplikovaný.
problém. Ale my si přejeme, aby co nejdříve byl nastolen mír v Sýrii. Tak, kdo další? Já bych se rád vrátil zpátky na evropskou půdu. A co si myslíte, do jaké míry je zneužívaná otázka holokaustu? Při posuzování současné politiky Izraele. Protože někdy se může zdát, že někteří lidé si velice ztotožňují dvě věci. Kritika izraelské politiky, že je to vlastně projev antisemitismu. My jsme oběti toho všech jako Palestinci. Jak víte, izraelské silovací prostředky i síla izraelského lobby ve Spojených státech. Izraelci ovládají na 25% amerického kapitálu. Každý osmý občan v New Yorku je Žid. Ovládají sdělovací prostředky. Nikdo nemůže je kritizovat. Ale dnes jsme svědky toho, že došlo k rozdělení názorů a stanovisek mezi Židi samými v Americe i v Evropě. V Americe byla založena organizace G Street. V Evropě byla založena organizace G Call na 5000 židovských osobností podepsali tu výzvu. A jsou snahy i jako udělat konec pro takzvané izraelské mýty. A to se stalo v samotném Izraeli. Protože i v Izraeli se vytvořila skupina nových, takzvaných nových historiků. Například jsou osobnosti jako Avi Shlaim, Benny Morris, kteří tyto lidé odmítají ty izraelské mýty během války v roce 1948. Izrael říká, že v roce 1948 vedl válku proti 20 arabským zemím. Ale ve skutečnosti všichni víme, že většina arabských zemí tehdy tvořily kolonie, byly anebo byly nedávno jako osvobození. Sýrie získala nezávislost v roce 46 například.
I ostatní arabské státy získaly nezávislost tehdy nově. V Palestině v roce 48 zúčastnilo se boje na 30 tisíc arabských dobrovolníků. Ale na izraelské straně, podle archivu v Izraeli, ale na izraelské straně bojovalo na 92 tisíc dobře vyzbrojených, vysvědčených vojáků a důstojníků a generálů, které měli bojové zkušenosti z druhé světové války. Tyto skutečnosti to nebyly známy jako ve světě. Všichni mysleli, že Izrael vedl válku proti všem arabským zemím. Jestli se zajímáte o to, co se stalo skutečně v roce 48, můžete číst knížku přehodnocení nebo přepsání historie v roce 1948. To psal Avi Schlein, to je profesor v Tel Avivské univerzitě i na univerzitě v Oxfordu. On objektivně psal znovu ty historické události, které se nastaly tehdy. My jsme připraveni to jako překonat toto období z minulosti. My nemůžeme vrátit historii zpátky. My jsme připraveni pro spolužití, pro koexistenci v rámci uznávaných hranic, aby Izrael byl státem, který patří Blízkému východu, na Blízkém východu. A ne, že Izrael by měl být představitel západu na východě. My jsme připraveni pro spolupráci, pro mírové soužití a máme několik plánů, ale především musí být zajištěna reciprocita a rovnoprávnost a vzájemný respekt. Tímto bude zajištěna budoucnost Izraele. Největší izraelští politici vědí, že budoucnost je neznámá. A předseda strany Židovský domov Naftali Bennett zeptali ho, jaká bude budoucnost Izraele v příštích 15 nebo 20 letech. Řekl, nevím. A myslím, že i sám Netanyahu neví. A řekl, že to je vedení, který nevstupuje moudře. Ne? V
Ve srovnání s Izraelem naše ekonomická situace je velmi špatná. Roční příjem Palestince je 1650 dolarů. V Izraeli roční příjem tvoří 28 tisíc něco dolarů. Naše hlavní cíl v současné době jako palestinské vedení je dělat to, aby mohli lidé palestinci setrvat ve své zemi. A naším cílem je pomáhat našim občanům, aby mohli žít důstojně. My jsme podepsali dohodu s Izraelem v Oslu a podle této dohody by měl Izrael stáhnout z okupovaných palestinských území v roce 1999. Ten, který s náma podepsal tuto dohodu, byl zavražděn. A ten jeho vrah, Amir žije ve vězení, v pěti hvězdičkovém vězení. Poskytují mu nejhezčí dívky Izraele, aby se s nima oženil. A má všechny tohle, veškerou imunitu. My říkáme, jenom na základě vzájemného respektu může být zajištěna budoucnost Izraele. Víte, že Arabové vládli v Andaluzii ve Španělsku 700 let. A proto říkáme, 60 let věku Izraele, to nic není. To je záruka bezpečnosti Izraele je tkví v uznání práv palestinského lidu a žít v míru s Palestinci. Ano, my jsme s bývalými komunistickými státy, my jsme měli takzvaný ideovou neschodu. My říkáme izraelský lid a ne židovský lid. Protože stejně nemůžeme říct křesťanský lid nebo muslimský lid. V Palestině žili židovští Palestinci taky před vznikem Izraele. Já pocházím z oblasti Galilea. A polovina naše vesnice tvořili židovští Palestinci. My jsme žili křesťané, židí a muslimové bez rozdílu. A moje sestra se jmenuje Rachel. Maminka jí dala to jméno, protože její kamarádka byla židovka a jmenovala se Rachel. A když Ben Gurion přijel do Palestiny, viděl, že jsou Židé žijí v míru s ostatními Palestinci, a on říká, ne, tyhle musíme je vystěhovat, deportovat. Ano, a oni je přemístili do jiných míst v Palestině.
A chtěl bych říct, že ve válce, během války s Hezbollahem v roce 2006, emigrovalo do Spojených států asi 120 tisíc Izraelců, kteří jsou jako finančně jsou na tom finančně dobře zajištění. No. A já jsem četl nedávno, že stát Florida je třetí největší stát, co se týče počtu Židů, kteří utekli, dá se říct, z Izraela. Ovšem po válce mnozí se vrátili, ale oni... Ale ten, ty války zůstávají, to je holokaust pro chudí, kteří nemají ty peníze, aby mohli utéct, když je válka. Ano, byste se ptal na holokaust. Ano, víte, že ve všech evropských státech nelze pochybovat, to je zákonně trestný pochybovat o holokaust. Ani nesmí o tom diskutovat. Jestli před 60 lety bylo, zahynulo 6 milionů, to nikdo neví. Ale my víme, že i v nacistické armádě působilo na 100 tisíc vojáků a důstojníků byli Židé. To je velmi citlivá otázka. My nemůžeme tak do nich vstoupit. V některých evropských státech nemůžete kritizovat Izrael. Ano, to považují za antisemitismus. Ano. Ale můžete kritizovat kohokoliv jiného, cokoliv jiného. Ale já říkám, že i v rámci židovského veřejného mínění v Evropě došlo k pozitivnímu posunu. I také ve Spojených státech amerických. Pane vyslanče, vy jste říkal, že Izrael má asi 200 jaderných hlavic. Má dostatečné technické zařízení, prostředky pro jejich výrobu, anebo šlo o import od někoho? A ještě Karel, pojďme. Pane vyslanče, dvě stručné poznámky a dvě stručné otázky. První z dvěch jsem zaregistroval stanovisko KSČM k hlasování České republiky v OSN ve věci Palestiny. Ve kterém jsme konstatovali, že bylo hambou pro Českou republiku a že zcela určitě neodráželo názor převážné většiny české veřejnosti. Druhá poznámka, světové veřejné mínění asi většinově vnímá, že to, co Izrael činí, činí pouze díky absolutní podpoře Spojených států. A že Organizace spojených národů je schopná stupňovat sankce vůči různým nepohodlným zemím, ale Izrael je nedotknutelný, je tabu.
ty dvě stručné otázky. Který stát, či státy, velmoc či velmoci, je z pohledu Palestinců, jsou považovány za nejdůvěryhodnějšího opravdového přítele Palestinců? A druhá, je-li něco nového ve zkoumání o svatku Yasira Arafatu? Ano, pokud jde o jaderné zbraně v Izraeli, Francie v roce 56 začala podporovat ten jaderný program v Izraeli. Z technického a vědeckého hlediska. A to je právě byla francouzská odpověď, reakce na egyptskou podporu alžírské revoluce. A potom víte, že v roce 56 Velká Británie, Francie a Izrael zaútočili na Egypt. Ano, to je ta trojitá válka, to je známá. A oni zničili město Port Said a tam byla invaze do tohoto města. Ale válka tehdy byla zastavena díky zásahu Eisenhowera. To byl jako velmi rozhorčen, protože ta válka byla rozpoutána za jeho zády, on o ní nevěděl předem. Ano, potom, když americká delegace byla poslána do Izraele, aby zjistili nějaké informace o jaderním programu v Izraeli v Negevu. A řekli tehdy Izraelci, že to je jenom laboratoř malá. A oni zatajili skutečné informace o jejich jaderným programu před Američany. Hlasování v OSN. My jsme žádali ministerstvo zahraničí České republiky před hlasováním. My jsme je požádali, aby Česká republika zdržela se hlasování. Protože víme, že je nemožné, aby Česká republika hlasovala v náš prospěch. A jsme žádali, aby české stanovisko bylo nestranné. My jsme očekávali, že alespoň bude zdržovat hlasování. Víte, že většina evropských států hlasovali v náš prospěch pro rezoluci 13 evropských států. الوزير حتى في لقاء وزراء الخارجية المتحدة الأوروبية الوزير شفاسبر
Naše informace, že minister Schwarzenberg hovoří na zasedání ministrů zahraničí Evropské unie, řekl, že jsme nuceni hlasovat proti. To jsou naše informace. Ano, byste se ptal taky na Yasera Arafata. Ano, to, že Arafat byl zavražděn, to je jasná věc. Otázka se týká americké ochrany Izraele a že nelze odsoudit Izrael díky té americké podpoře. Arafat se těší k dobrému zdraví a přijímal zahraniční delegaci v jeho sídle v Ramallahu a náhle začal hodně zvracet a mluvil s jedných blízkých poradců, ano, jeho bodyguard, a řekl mu, dostali mě. Tak to bylo hned jako jasné. Ano, víte, že předtím prezident Bush dal záruky, že nebude dotčen Yasser Arafat, ale Sharon zavolal Bushovi potom a požádal ho, že chce odstranit Yassera Arafata. Bush řekl, necháme to na Bohu. A Sharon řekl, tak musíme taky z naší strany trochu pomoct Panu Bohu. A to se stalo. Ano, všechny důkazy jako ukazují, že Arafat byl otráven. Minulý týden izraelský prezident Shimon Peres řekl, že zabití Arafata bylo velkou chybou. Tak už ta věc ani nepotřebuje vyšetření, všechno je jasné. To je Shimon Peres, zná pravdu. Víte, že se to stalo něco podobného se šéfem Hamasu, Khalidem Mishalem, před několika lety. Tehdy v Ammanu dva agenti z Mossadu otočili pětně a dali mu jet do ucha. A když byli zatčeni, protože řidič jel za nima a zatknul je, chytil je, a král Hussein řekl, že ta před soud budou souzeni, ale tehdy Sharon, Netanyahu a expertní lékař přijeli z Izraele a měli ten protijed a oni vylečili Khalida Mishala.
Ano, a za to oni vzali s sebou taky šejcha Ahmeda Yasina, vůdce Hamasu, který tehdy byl zatčen v izraelské věznici. Ovšem, ty agenti Mossadu měli kanadské cestovní pasy, falešné. Tehdy kanadská vláda protestovala proti tomu, ale jak všichni víte, Izrael vždycky je někde nad zákonem. Ano, otázka míru a bezpečnosti nemůže být vyřešena na Blízkém východě bez vyřešení palestinské otázky. Já jsem řekl, že po válce v roce 48 byl zavražděn jordánský král Abdullah a byl vyhnán z Egypta král Farouk. Byl zavražděn předseda vlády Libanonu a od té doby se změnila tvář tohoto regionu. Během posledních 40 let v regionu vládli diktátoři s americkou podporou, s finanční i vojenskou podporou Spojených států amerických. A takzvané arabské jaro to ponížení Arabů v roce 48 to všechno působilo, že přišlo arabské jaro. A hlavní lidé na náměstí v Káhiře, náměstí Tahrir, kandovali, my jsme, chceme žít důstojně a buď hrdý si Egypťan, takhle lidi skandovali. To je přechodné období, které ještě neskončilo. To arabské jaro přišlo po 40 letech útlaku, potlačování. A to bude potřebovat několik let, než se věci se stabilizují. Ano, ty události vedli, že i sama Hillary Clintonová přijela do náměstí Tahrir v Káhiře, aby vyjádřila solidaritu s demonstranty. To je vývoj v arabském regionu. A také určitý vývoj se děje v samotném Izraeli. V Izraeli je nové hnutí, ty jsou ty noví historici, a ty nesouhlasí s izraelskými mýty, s izraelskou verzí. A ti lidé vyvolávají akademickou diskuzi v Izraeli. A vyvracejí ty údajné takzvané izraelské hrdinství ve válkách.
Protože to jsou mýty. Devadesát dva tisíc vojáků na izraelské straně, vojáci vysvědčení, vyzbrojení z druhé světové války, 92 tisíc bojovalo proti 30 tisíc arabských venkovských dobrovolníků. Můžeme říct, že izraelští historici už začali jako jednat s tou pravdou, přijímat tu pravdu. Jsou i izraelští intelektuálové, kteří kritizují izraelský rasismus. V příštích dnech přijde tý do Prahy profesor Alain Pape. To je izraelský profesor, který napsal knihu Izraelský rasismus. Izrael a země apartheidu. Na arabské straně arabští intelektuálové vždycky dosud hledali výmluvy, proč došlo k té porážce. Oni hází vinu na nesvobodu tisku. Ano, a na vliv sdělovacích prostředků. Protože dřív oni nemohli vyjádřit svobodně a otevřeně. A doufejme, že ten vývoj v budoucnu to umožní v arabských zemích tu, že bude svoboda vyjádření. Ovšem to neočekáváme od muslimského bratrstva, ale očekáváme to od dalších demokratických sil. Ano, víte, že za vlády Mubaraka ty tunely do Gazy fungovaly. Ovšem my nesouhlasíme, nepodporujeme politiku Mubaraka. Ale on jako proti tomu takhle proti těm tunelům nevstupoval. Ale teď muslimské bratrstvo, oni ničí ty tunely a pustí do nich tu vodu z kanalizací. Aby zamezili to fungování a přesun zboží. Ano, ten obchod přes tunely. No, můžeme uvést další příklady taky o tom, jak se postupuje nesprávně egyptská vláda. Můžeme říct, že nemají dostatek zkušeností ve vládnutí. A oni hlavně nedodržují hesla, které vstříčili před příchodem k moci. Ano, ty sliby. To je, ano, událostí. To je problém, který trvá 100 let, konflikt. Těžko během jedné hodiny vysvětlit všechno. A to je
problém velmi komplikovaný. My říkáme, že oblast Blízkého východu, to je jako ten pohyblivý písek. Těžko odhadnout, co se může stát. Víte, v Tunisku byla nejklidnější země a hned došlo k velké změně. Následovalo to pak v Egyptě, v Libii. A nikdo netuší, co se stane dále. Američané říkají, ani 100 expertů nemůže odhadnout, co se bude dít v budoucnu v našem regionu. Děkuji vám za pozornost a za trpělivost se mnou.